Ahoj, tady Vašek, Kostel, jinak dneska se budeme bavit o tom, o čem jsou Vánoce. Nebo lepší otázka, o kom jsou Vánoce. Kdybych se tě zeptal na otázku, o čem jsou Vánoce, jak bys na to odpověděl? No možná řekneme, Vánoce jsou o tom, že konečně dostanu dárky. Konečně půjdu pod strom a dostanu tu věc, na kterou jsem se těšil, kolo, auto, pro bohatý asi. Konečně dostanu tu věc, na kterou jsem se těšil. Nebo konečně se pořádně najím, budu mít trojitou porci kapra, 4x bramborový salát, pak studeného kapra ještě další den na snídani, nebo někteří mají řízek nebo lososa, my s mojí manželkou máme sushi, konečně se pořádně najím, super večeře, o tom jsou Vánoce, že pořádně si konečně odpočinu, že už nebudu muset chodit do práce týden, že si lehnu na gauč, vyvalím pupek, podívám se na nějakou pohádku, Sůl nad zlato, nebo Kouzelný měšec, nebo co je v televizi, a o tom jsou Vánoce, ne? Možná, nebo jo? Nebo jsou Vánoce možná o něčem jiným, nebo o něčem hlubším? A zvlášť, jestli jsme křesťani, tak o čem jsou pro nás Vánoce? Já když jsem byl malej, tak Vánoce pro mě byly dobou očekávání a netrpělivosti. Protože jsem se nemohl dočkat, co dostanu za dárky večer. Znáte to, ne? Den nemá 24 hodin, ale 80 a musíte se dívat na pohádky, abyste si trochu ukrátili tu čekání a pak přijde štědrovečerní večeře. U nás jsme měli kapra s bramborovým salátem, který trval asi 2 hodiny, protože jsme čekali, až babička rozluští každou kůstku v kapru, aby nakonec řekla, víte co, já to dojím až potom, pojďme ke stromečku, což jsem se vždycky říkal, tak to mohla říct hnedka, mohla to vždycky každý rok dojíst až po stromečku, nemuseli jsme tady čekat 2 hodiny, ale je štědrý večer, tak jsem se tvářil slušně, že usmíval jsem se, měl jsem takovou košilku jako malý. A to bylo neskutečné čekání. A když se podíváme na svůj život, což jste to někdy udělat, se zamyslet nad tím, pro co žijete, tak zjistíme, že v podstatě celý život, náš celý život je naplněný nějakým očekáváním. Jo, že jako lidé jsme stvořeni tak, že pořád čekáme na něco dalšího. Pořád čekáme na něco dalšího, co by konečně řeklo, že něco znamenáme, co by nás konečně naplnilo, protože my máme jak v sobě jakousi touhu potom po nějakým naplnění. Že víme, že to, co se tady děje, tady to okolo, že práce, škola, není všechno, co je. Že o tom snad není život. Že čekáme, že přijde do našeho života něco nového, co by konečně nás naplnilo. No, ať už je to další telefon, o kterém si myslíme, že když dostaneme tady tenhle telefon, iPhone 4 už je starý, když dostaneme iPhone 5, tak konečně začne život dávat smysl. Nebo možná máme hlubší cíle, když konečně se dostaneme na tuhle školu, na kterou jsme se chtěli dostat, tak konečně budu něco znamenat, konečně si rodiče nebudou myslet, že jsem takový břídil, ale budu něco znamenat a můj život začne dávat smysl. A když jsme na škole, tak si říkáme, no až dostanu práci, až dostanu tady tuhle práci, kterou jsem vždycky chtěl, tak konečně se mi splní sen a život bude něco znamená. Když jsem byl ve školce, tak jsem se těšil do školy, že? Protože jsem nemusel spát po obědě ve škole, neříkala mi paní vychovatelka, co mám furt dělat, mohl jsem si odejít a konečně jsem mohl studovat. A když jsem se dostal na školu, tak jsem se těšil na další věci. Těšil jsem se, až se dostanu na střední, pak jsem se těšil, až se dostanu na vysokou, pak jsem se těšil, až se dostanu do práce, pak až budu mít manželku. A kdy tady tenhle koloběh končí, kdy furt si myslíme, že ta věc, která nás naplní, je za rohem, a pořád ji nemůžeme dostat. A takový jsme lidi. Pořád potřebujeme něco dalšího, další a další věci. Ale já si myslím, že se musíme zastavit a zeptat se, je opravdu život jen o tom, aby jsme dostali další a další věci. A jsou Vánoce symbolem toho, že jako lidi toužíme pořád po další kravině. A pak když ji dostaneme, tak si uvědomíme 5 minut po tom, co ji dostaneme, nepřinesla takový naplnění, jak jsem si myslel. Není život najednou ráj, protože mám nový telefon. Není najednou život takový ráj, protože jsem se dostal na tuhle školu. O čem to je všechno? A tohle je dobrý popis, tady tohle očekávání je dobrý popis toho, co se děje tady v téhle knížce, co se děje v Bibli. Protože v téhle knížce v Bibli z prvních 2/3 je popis toho, jak boží lid Izrael prožívá podobný souboj. Prožívá souboj tomu, že se ptají, máme věřit tomu, že nám Bůh a to, co řekl, stačí. Že v Bohu dostatečný a opravdový naplnění naší radosti, naší touhy po věčnosti, nebo to budeme hledat ve věcech okolo. V nových telefonech, v autech, v nových asi pro ně velbloudech, v nových závodních velbloudech, v novém domě, v novém... Nebo
to, co řekl Bůh a on sám, nám stačí. Tady tenhle boj prožíval tenhle boží lid. A jestli znáte Bibli dobře, tak víte, že většinu času boží lid trávil stejně jako my hledáním naplnění ve všech možných věcech, než v tom, který opravdový naplnění nabízal. A Bible tomuhle snažení najít naplnění ve všem jiným než Bohu říká hřích. Bible říká, že jsme si vybrali stvoření na místo stvořitele. A Bible má 1189 kapitol. A lidi našli hřích už ve třetí. To vám něco říká o tom, jak jsme dobří v nacházení hříchu. A Bible říká, že jsme si vybrali stvoření na místo stvořitele. A tak jsme pokazili vztah, který jsme se stvořitelem měli. Dokonce to popisuje tak, jako kdyby manžel hledal své uspokojení, sexuální uspokojení, někde jinde, než u svojí manželky. Chodil by za různými jinými slečnami proto, aby se uspokojil. Protože mu jeho manželka nestačí. A tak vážně bere Bůh vztah s náma, že jsme jako nevěrný manžel nebo nevěrná manželka, která svoje uspokojení hledá všude jinde, než u něj. Že svoji radost nevidíme v něm, ale svoji radost máme v dalším blbým telefonu, který dostaneme. Že svůj statut, to, co znamenáme, nehledáme v tom, co on řekl o nás, ale hledáme to, co řeknou všechno naše okolí o nás. Takže musíme mít lepší práci, musíme mít lepší školu, to všechno potřebujeme, aby okolí řeklo, on má bakaláře, nebo on má inženýra, on něco znamená, on je důležitý. A to je pro nás důležitější, než to, co říká Bůh o nás. A Bůh říká, že když tady tohle všechno, tohle svoje naplnění hledáme někde jinde než u něj, tak řešíme. Tohle je definice hříchu, že si vybíráme stvoření, věci okolo stvořený, na místo toho, kdo to stvořil. A hřích neporušuje vztah, který máme s Bohem, ale začal porušovat všechny vztahy, které máme s lidma okolo. Lidi mezi sebou začali být nepřátelští, začali být pyšní a sebestřední, věci, které my moc neznáme, že? A všechno se točilo kolem nich, protože jestli já svoje naplnění hledám, jestli pro mě nejdůležitější jsou věci okolo, tak co mě zastaví? Můžu lhát, protože pro mě je důležitý, aby si o mě lidi mysleli, že jsem dobrý. Tak jim řeknu, tyjo, zmátil jsem ne jednoho kluka, ale bylo tam 10 kluků, napadli mě, já jsem jí dal do držky. Trochu přikrášlím svůj příběh, že? Nebo budu krást, však já jsem důležitý a to, co vlastním je důležitý, tak mě to jedno, co si ostatní myslí, já budu, co mě zastavuje, abych někde něco neukradl, že? Lžeme, jsme pyšní, sebestřední, chceme vypadat líp, jsme sobečtí, protože si myslíme, že my jsme nejdůležitější, že tenhle svět je o nás. Tady tohle je hřích, že dáváme na první místo sebe, my jsme taky stvoření, že dáváme na první místo sebe a ne stvořitele. Tohle je hřích. Ale Bůh, dobrá zpráva Bible, je, že Bůh nás neopustil. Že viděl, kam jsme se dostali tím, že jsme následovali sebe na místo jeho a ví, kam to taky povede. Bible říká, že hřích. A tohle je důležité. Bible říká, že hřích zaslouží smrt. Že všichni, kteří se rozhodli žít bez Boha taky umřou. Že všichni, kteří se rozhodli žít bez Boha taky umřou. A Bůh dával skrze historii lidem příležitost, jak ho znovu znát. Ale nakonec zaslíbil, že sám obnoví vztah, který lidi porušili. Že viděl, že situace lidí je tak bezradná, že sami sebe zachránit nikdy nedokážou. Že se nedokážou rozhodnout zbavit všech tyhle věcí, co mají všech té touhy hledat naplnění ve všech těchto kravinách, že on bude muset něco udělat. Že on vstoupí do lidské historie a něco tady s tímhle hříchem, tady s tímhle problémem, který máme v tom, že hledáme, že cizoložíme tady s těma všema možnýma kravinama okolo, že tady tenhle problém on sám vyřeší. A Bible taky říká tomu, co se tady snažíme dělat, hledat naplnění tady těle věcech okolo a všechno musí být o nás a všechno musí sloužit nám, tak jako kdybychom si my tady se snažili vytvořit svoje vlastní království. A Bůh zaslíbil, že problém, který máme, vyřeší tak, že přinese na zem opravdový království, který není tak až tak o nás, ale který je doopravdy o něm. Království, kde on je na prvním místě. A řekl, že přijde někdo, kdo bude král a kdo tady tyhle lidi povede do nového království, který je osvobodí od jejich touhy naplnit svůj smysl života ve své kariéře nebo v penězích a v těchto dalších blbostech a povede je k pravdě. A tak stvořil u božího lidu očekávání.
Boží lid očekával, že Bůh sám přijde jako král a vytvoří nový království, ve kterém už nebudeme spoutáni tady touhle falešnou představou, že peníze nám dají nějaký statut, ale kde půjdeme za ním a on bude naším smyslem života. A v prvním století byl Izrael okupován obrovskou říší, my známe jako Římská říše. Od Anglie až po Indii obrovský kolos, obrovský vojsko a Židé, boží lid, očekával, že až přijde král, až přijde Bůh a přinese tady tohle království, skrze který by nás odsvobodil od nás samotných a od hříchu, tak porazí všechny nepřátelé, porazí Římany, vytáhne s mečem, bude mít obrovskou armádu, narodí se v paláci, přijde z moci. Ale Bůh, jak my víme, jak nám vánoční příběh říká, přišel úplně jinak, než si všichni mysleli. A jeho království nakonec vypadá jinak, než si všichni mysleli. My dnes víme, že Bůh nepřišel pro svůj lid tak, jako by to většina lidí čekala. My víme, že nepřišel s velkou armádou. My víme, že se nenarodil v paláci, ale narodil se v chlívku. Kristus, to znamená pomazaný, to znamená král, nepřišel tak, jak by všichni si mysleli, že přijde. Nepřišel, aby zahubil nepřátele, ale přišel, aby sám zemřel. Jeho rodiče nebyli urození lidé z královského dvora, ale lidi, co dřeli na poli se sekirou a s motykou. Nebyli z hlavního města z Jeruzaléma, ale byli z Vidlákova, z Nazaretu. A když se Ježíš narodil, tak ani nemohli najít místo na žádném důstojným, nemohli najít místo na žádném důstojném místě. A pán pánů a král králů se narodil v chlívku na seně. Bůh přišel nastolit své království úplně jinak, než by to kdokoliv z nás čekal. Nevytáhl do boje proti Římu, ale řekl, milujte své nepřátele, žehnejte jim. Řekl lidem, ať následují ho, že v něm je pravda, ne pro bohatství, který má, nebo pro armádu, kterou nabízí, nebo pro titul, který jim dá inženýr, magister, ale protože jeho slova jsou slova věčného života. Protože v něm je pravda. Protože jen on může odhalit lidem, o čem život ve skutečnosti je. Ježíš se nenarodil, aby zahubil všechny nepřátelé a tak nás odsvobodil od lidských tyranů. Narodil se, aby sám zemřel, aby dal život jako výkupné za nás, říká Bible, aby nás osvobodil od nás samotných. Bible říká, hřích si zaslouží smrt a požadavek zákona, tady tohle zákon, že hřích si zaslouží smrt, byl naplněn v něm. Ano, my všichni si zasloužíme smrt, ale Ježíš zemřel za nás na našem místě, proto se narodil, abychom my mohli žít. Anděl řekl Josefovi následující, Marie porodí syna a dáš mu jméno Ježíš, neboť on zachrání svůj lid od jejich hříchu. Proto se Ježíš narodil, aby nás zachránil. Proto mu říkáme spasitel. Narodil se, abychom se my mohli narodit znovu. Abychom se my mohli narodit znovu novému životu s ním, kde nehledáme naplnění ve všech věcech okolo, nesloužíme penězům, kariéře a touze po přijetí ostatních, ale máme naplnění v něm. On je moje radost, on mi dává statut, on mi říká, že jsem Boží syn. Nepotřebuji tady strávit život, honí se za nějakou kariérou, abych před lidma vypadal dobře, jestli už dobře vypadám před Bohem. To neznamená, že peníze a kariéra, všechny tyhle věci jsou špatné věci, ale už jim nesloužím. Už jim neotročím, nepotřebuji tady tyhle věci, abych v životě něco znamenal, protože už něco znamenám před Bohem. Ježíš zemřel, ale taky vstál z mrtvých a dal nám naději, že všichni, kteří umírají sobě a následují ho, budou ho následovat i ve smrti tak, že ani smrt nad nima nemá moc. A o tom jsou Vánoce. O tom jsou Vánoce, že Bůh přišel pro lidi, které miloval způsobem, který nikdo nečekal. Narodil se, aby zemřel a zachránil svůj lid. Aby ustanovil nový království, kde on je na prvním místě. To je to jeho království. Boží království je o tom, že Bůh je na prvním místě a sedí na trůnu, ne já. A to mě osvobozuje od obrovské tíhy, aby tenhle celý život byl o mně. On nám dává sám sebe, abych už nemusel žíznit a naplňovat svoji touhu po něm podřadnými věcmi. Jestli máme tady tuhle nekonečnou touhu po naplnění a žádná věc, žádný nový telefon, žádná nová práce, žádný partner nemůže naplnit, pak možná naši nekonečnou touhu může naplnit jenom ten, kdo sám je nekonečný. Přemýšleli jste někdy o tom? A to je on, to je Bůh. Ne kariéra, ne peníze, ne další kravina z internetu.
Bible říká v Evangeliu podle Jana následující. Říká, Ježíš byl to pravé světlo, osvěcující každého člověka přicházejícího na svět. Byl na světě a svět postal skrze něj. Ale svět ho nepoznal. Když Ježíš přišel, tak si řekli, to nemůže být Bůh. Bůh by přece takhle nepřišel. Bůh není chudák. Bůh by se narodil v království, Bůh by přišel s armádou, Bůh by přišel, porazil všechny nepřátelé a dal nám všechny tyhle věci, ale Bůh přišel způsobem, jaký nikdo nečekal. A lidi ho zavrhli, lidi si mysleli, že tohle není Bůh. Království, o kterém mluví, že máme milovat nepřátelé a žehnat jim a že ho máme mít na prvním místě a že v něm je naplnění, co to je? Přišel do svého vlastního, ale jeho vlastní ho nepřijali. Ale těm, kteří ho přijali, dal právo být božími dětmi. Všem těm, kdo věří v jeho jméno. A o tomhle jsou Vánoce, že pravý král přichází a jeho království je úplně jiný, než všichni čekali. A ty můžeš být součástí toho království. Ty můžeš být součástí toho království, že zapřeš sama sebe, že on bude králem tvýho života. Ne ty, že nebudeš toužit, aby ti všechno sloužilo, aby tvůj telefon ti sloužil a dával ti pocit radosti, aby tvoje kariéra ti sloužila, dával ti nějaký status, že něco znamenáš. Ne, aby ti všichni ostatní lidi kolem sloužili, aby si myslel, že tvůj život má nějaký smysl. A o tom, že ty budeš sloužit jemu tak, že ho budeš následovat. Budeš následovat to, co říká. A nakonec ho budeš následovat i do věčného života. Tohle nový zákon, přečtěte si nový zákon, Bible, tam všechno je. Co vám já budu říkat? A tomhle jsou Vánoce. Jsou o něm, o tom, že Ježíš je král a že konečně přišel, aby nás osvobodil. O tom, že on je spasitel, mesiáš, že tyhle všechny slova. Zas někdy.